Myslím, že v nemocnici Ramos Mejía. Je to jo, možná? Jo, Ramos Mejía. Ty, Hannibale, umej se a uprav se trochu. Přišla tvoje žena. Jak se má Rosálie? Moc dobře, otče, ona je v pořádku. Ano. Jo, byl bych rád, kdybych byl venku a trávil s ní víc času. Ne? A nebýt závislý na dozorci, který nám dovolí setkání, když se mu zachce. Tohle neříkej. Tady jsou návštěvy omezené. Tohle je vězení, ne hotel. Tady jsou pravidla taková, jaká je chtějí dozorci. Tak je to. Váš svý slova, Hannibale. Nechte ho. Je rozčílený, protože uvidí svoji ženu. A navíc má trochu pravdy, ne? Nože, s Bohem, Hannibale. A vyřiď pozdrav Rosálii. Jo. A nezapomeň, že máte mé požehnání. Děkuju, otče. Moc krát děkuju. Co myslíte tou nepřiměřenou léčbou, komisaři? Informoval jsem se u policejního psychiatra na diagnozu vaší ženy. Řekl, že jde o nepřiměřenou léčbu a šokovou terapii osoby, která to nepotřebuje. Uvědomujete si, že se pokoušíte diskreditovat prestižní kliniku? Navíc zapomínáte, že mě má žena chtěla dvakrát zabít. Utekla s mým synem a riskovala jeho život. Co je ta nepřiměřená léčba, komisaři? Když dovolíte, myslím, že se díky vaší profesionální horlivosti pletete do věcí, do nichž vám nic není. Zajímá mne to, jinak bych se tomu přece ani nevěnoval. Myslíte, že chci jen zabít dlouhou chvíli? Sirenio, prosím vás. Nechápu, kam míříte, komisaři. Nevím totiž, o čem je řeč. Nevím, proč se zajímáte o mou ženu. Ta chudinka je blázen a je mimo sebe. Myslím, že diagnozu své ženy přeháníte. A mám k pátrání dostatečné důvody. Rozumíte? O čem to mluvíte? Co myslíte těmi dostatečnými důvody? Jaké jsou ty vaše dostatečné důvody? Prosím. Co je to? Čtěte. To si o vás myslí vaše žena. Jistě, malý moment. Moreno! Ano? Máš telefon? Jo. Halo? Ahoj, Moreno. Tady Gardel. Víš, volám ti, protože jsem byl u Jaga, no a chtěl jsem s tebou mluvit o něčem choulostivém. Jo, jistě, samozřejmě. Chceš, abych přišla za tebou, nebo přijdeš si sem? No, jestli to nevadí, tak bychom se mohli setkat na půl cesty. V baru u Matildy. Já se tam hned vypravím. Co na to řeknete? Že to, co tu stojí, jsou jen nesmysly. Rád bych vám řekl, že má žena a můj syn jsou to nejdůležitější, co v životě mám, komisaři. Všechny tyhle věci mi má žena řekla do očí. A vyprávěla o tom každému. Víte, co to je slyšet taková obvinění z úst člověka, kterého tolik milujete? To nemáte tušení. Proto si myslíte, že se s mou ženou děje něco nekalého. Vy jste nezažil, netrpěl jste těmi jejími záchvaty. Co to říkáte, jak můžete těm lžím věřit, komisaři? Zapomněl jste, že Roberta Cardenase soudil a odsoudil federální soud? A že on je vrahem mé švagrové Viktorie? Samozřejmě, že to vím. A dokonce jsem s tím domnělým vrahem také už mluvil. Jak to s domnělým vrahem? Ovšem. Jak to myslíte s domnělým vrahem? Co pak vy nevěříte soudu, komisaři? Nebo nevíte, že byl vyslýchán a odsouzen s veškerými zárukami, které dává nestranný soud? Proč o tom pochybujete, komisaři? Má práce spočívá na pochybách. Ale jsou věci, o kterých nepochybuji. Ani Roberto Cardenas, ani Jago Valdez nevypadají na vrahy. A víte proč? Já to prostě cítím. Dobrou noc. Komisaři? Ano? Jste to vy? Jistě. Jsem Josefina Sirenio. Moc mě těší. Právě jsem se dozvěděla, že do tohoto domu docházíte pravidelně. Je to tak. A můžete mi říct důvod? Jistě, ale až někdy jindy.
Teď totiž poněkud pospíchnu. Samozřejmě. Příležitost se jistě najde, sama se to pokusím nějak zařídit. Jak chce. Čekáme na ty testy. Pojďte dál, otče. Mohu jen říci, že stav pacienta se vyvíjí příznivě. Ale jak to, že je připoutaný k lůžku? Proboha, kam by mohl jít v tomhle stavu? Naprosto s vámi souhlasím, otče, ale to nezáleží na mně. Nesouhlasím s tím z hlediska etického, otče, i profesionálního. Jděte, otče. Otče Attilio. Nechám vás tu. Děkuji vám, že jste za mnou přišel, otče. Ne, neděkuji mi. Není zač. V božím přikázání stojí, že kněz má navštěvovat lidi, kteří jsou zbaveni svobody a nebo jsou nemocní. A já to dělám moc rád. Se mnou splníte oba dva úkoly. No, myslím, že si díky téhle návštěvě budu moci vzít dnes odpoledne volno. Víte, také bych si chtěl vzít dneska odpoledne hodinu volna, otče. Nestrácej naději, chlapče. Pán Bůh svoje stvoření nikdy neopouští. Nikdy. Prosím, no Rufino, já žasnu. Nemíň 20 let, už jsem od nikoho nedostala kytku. Oh. Víš, někdy se stane, jak řekl jeden básník, že muži jsou jako úplně slepí. To máš pravdu. A že ani neví, který autobus si pro další cestu pravdu vybrat, Matildo. A v tom to... Jedna. Ty kozle stará. Je to slyšet? Jsem slyšet? Kozle stará. Co? Stará je leda tvoje bába. A ty koukej smrknout, jasný? A, takže jsem slyšet. Jde to, jo? Bezva. No je to hlupák, slyšela, zo? Když jsi o pár let starší než oni, tak to vidíš. Už myslíš, že patříš do smeti. No tak to ne, pravdu. To je, co? I když mám leco za sebou, tak se teď rozhodně cítím úplně jako mladý řebeček. Nespěchej, Rufino, aby si třeba nezlomil nohu a já tě nemusela odvést na jatka. Ne, na jaký jatka? Já na jatka? Co mi to tu říkáš, Matilda? Dáme si pivo, pojď. Co? Poseď se. Na jatka. Už bylo na čase. Matilda, pojď. Mám úplně vyslo v krku. Ano, tak tohle to tě ochladí. Poslouchej, pak ale zaspíváš nějaká hezká tanga, jo? Pozvala jsem i tvého muzikanta. A mistra Puliana, jo. Jasně. To je záruka. Stejně to máš ale dobře vymyšlené. Viď? Proč pak? Ne, patřím ke stálým hostům a teď se na tebe lepí i Rufina. Ne, pozor, jo? Já taková nejsem, víš? No. A co bude to ještě? Uvidíme. Ale vždyť to byl jenom žart, Matildo. No tak. No. Pojď, radši si teď přibijeme na pořádný flám. Správně. No a ještě taky na lásku, Matildo. Tak, no, správně. Jsi pro? Na náklonost. Tak na náklonost? A nebo na lásku? Náklonost. Ne, na lásku? Náklonost, Rufino, náklonost. No, když nedáš jinak, Matildo, tak jo. Vždyť jsme se s Morenou vzali, přísahám Bohu. Vy sám jste nás oddal. Já? Oddal jste nás, otče, jo? Vy jste nás oddal. Dal jste nám prstinky, oddal jste nás, otče. Díval jsem se vám do očí. A víte, co jsem zahlédl ve vašem pohledu, otče? Jen mír. Vlastní klid. Věřil jste v nás, otče. Věřil jste v nás. A když jsem se otočil, tak jsem viděl Morenu. Viděl jsem slib. Viděl jsem slib a závazek, víte? Rozhlédl jsem se a byl jsem šťastný, otče. Byli tam všichni moji blízcí, byl tam Flamy, byl tam Gardel, byl tam Celso, byl tam Rufino, všichni, dokonce i Jasmína, a byli tam i všichni od Moreny. A když jsme odcházeli, vím, že se to nemá dělat, ale když jsme odcházeli, vzal jsem ji do náručí a kráčeli jsme spolu za bílým světlem, které tam bylo. Otče, byl jsem tak šťastný. Bylo to opravdové, otče, tak opravdové. Rozumím. Já vím, co se stalo. Když jsi blouznil, zdálo se ti, že jsem tě s tou dívkou oddal. S Morenou. Ale bohužel to všechno byl jenom sen. Přesně vím, co se stalo, Jago. Pochop to, bylo to s tebou vážné. Měl jsi vysoké horečky, bylo ti zlé. A tak jsi vysnil tenhle nádherný sen. Ale bohužel to, synu, není pravda. Vždyť já ještě...
cítím vůni těch květů, které měla Morena ve vlasech. A ten její slib, který měla tehdy v očích, ten mi nikdo nevezme. Patřím teď Moreně. A Morena je moje, dokud nás smrt nerozdělí. Mateo, co? Je tady ještě někdo? Jo, je tu Melina. Ahoj, Melino. Ahoj, Mateo. Nech nás tu na chvíli, chtěla bych si s ní promluvit. Dej babičce pusu. Pa. Pojď ke mně, Melino, prosím. Sedni si sem vedle mě. Musím s tebou mluvit. Teď hned. Klid, synu, jen klid, nic se neděje. Klid, synáčku. Výborně. Jen klid. Hlavně klid, klid. Jenom klid. Lež a uklidni se. Lidské tělo, Jago, je přece neuvěřitelné dílo boží. Hned ti to vysvětlím. Víš, když někdo cítí na těle nesmírně silnou bolest, tak se jeho mozek vypne a vytváří sny, přenádherné sny, které způsobí, že se jeho bolest utiší. Já ten svůj sen uskutečním, otče. Jistě, a proč ne? Ale ještě předtím se, můj drahý příteli, musíš uzdravit a být silný. To dokážu jenom, když budu vědět, že na mě na konci té cesty čeká moje žena, Morena, a že už budeme spolu. Jistě, to jistě. Vždyť člověk dokáže splnit všechny svoje tužby, ale musí dodržet dvě věci. Za prvé, a to je hlavní, víra. A samozřejmě nepřestat doufat. A tenhle sen, je to nádherný sen, tě určitě zachránil před smrtí. A proto se ti jistě vyplní. Otče, modlete se za nás. Budu se za tebe modlit. Slibuji ti to. Tak, a nyní už budu muset bohužel jít. Požehnejte mi, prosím vás. A jistě. Nyní ti ženám ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. V pořádku, otče? Ano, vše je v pořádku. Jen nemůžu pochopit, jak může být člověk, který je v takovémhle stavu, připoutaný k posteli. To je neodpustitelný hřích, doktore. Já vám rozumím, otče, ale vždyť víte, nemám na to vliv. Promiňte. Já s tím něco udělám, jen buďte klidný. Pohovořím si s vězeňským dozorem, aby s tímhle zacházením konečně skoncovali. Mějte se, doktore. Vy také, otče, děkuji. Velice jsem Lucia milovala. Nikoho jsem neměla tak ráda. Stále mi o vás vyprávěl. A proto nevím, proč jste tak nepřátelská. Já vás chápu, doopravdy vás chápu, jsem cizí člověk, ale... Ale chci vám jenom říct, že vám nebudu v ničem odporovat. Ještě tu nebylo řečeno poslední slovo. Teď chci jenom vědět, jaké s tebou měl můj syn vlastně úmysly? Dobře. Jen tak snad budu schopna snést tvou přítomnost v domě. Ale jestli Luciovo rozhodnutí nebude uspokojivé, bohužel budeš muset tento dům opustit a už se nikdy k Aldovi nepřiblížíš. Ale... Teď nemluv. Já... I bez světla v očích
se naučila dívat lidem do jejich duše. Mockrát mi je tento dar velmi nepříjemný. Dobrý den.